Zdravím všechny příznivce kanálu Symbolické myšlení. A jsme tady, abychom viděli, co se děje v říjnu, měsíci, který je astrologicky neuvěřitelně bohatý. Vzhledem k tomu, že slunce je ve váhách a její kombinace je černobílá, budeme prostřednictvím kontrastu objevovat, kde jsme a co se nám děje. Dominantní barvou tohoto října je však červená a ne černobílá. Uvidíme proč. Nejprve stručně řeknu něco o astrologických aspektech a tranzitech, poté spojím tranzity s aktuálními událostmi a na samotném konci videa velmi stručně okomentuji, co každé znamení zvěrokruhu očekává nebo může očekávat. Doufám, že toto video pro vás bude inspirativní. Cílem není předpovídat budoucnost pomocí klasické astrologie. A dále vás prosím, neberte každé slovo doslovně, to, o čem mluvím, doplňte svými pocity a svými vizemi. Jo? To je velice důležité vědět, to je pouze inspirace. Takže jaká je lunární aktivita? První úplněk je v beranu 1. října. A druhý úplnek v říjnu je 31. v bíku. Takže máme dvakrát úplněk v tomhle měsíci. A novoluní bude 16. října ve váhách. Z důležitých tranzitů bych se zmínila jenom o tom, že slunce je ve váhách do 22., potom je ve štíru, Merkur je retrográdny od 14. ve štíru, od 29. ve váhách, Pluto je od 5. direktný a 12. je sextil Jupitera a Neptunu, což je třetí a poslední sextil Jupitera a Neptuna v tomto roce. Tam jsou i důležitý ty aspekty, hodně kvadrátů, které potom dále okomentuji. Nechci tady to zdůrazňovat na samotném začátku. Vím, že spousta z vás právě nechápe vůbec, co je to astrologický tranzit, že jo. Takže jdeme do příběhu. Jelikož má měsíc říjen v tomto obtížném a bouřlivém roce klíčový význam, stejně tak důležitý je třeba ještě začátek listopadu, já jsem si rozhodla prozkoumat říjen trošku hlouběji a doufám, že vás něčím překvapím. Ukázalo se samozřejmě, že nejdůležitější je první úplněk v beranu, že se kromě toho hromadí nějaké důležité věci a otevírají se významy, tak si o tom promluvíme nejvíce. Začátek a konec měsíce jsou jinak velice bouřlivé, když je střední období kolem novoluní ve váhách klidnější a přináší značné diplomatické úsilí právě v době nejobtížnějších aspektů s Marsem, Saturnem a Plutem. Takže právě tehdy bude nutné hledat nové kompromisní řešení a to platí jak na kolektivní, tak i na individuální úrovni. Co jsme si řekli. Prosím vás, podívejme se tež na význam prvního úplnku beranu na samotnému začátku října. To budeme pod efektem tohoto úplnku dlouho, ale nejvíc se ten význam otevírá pár dnů kolem. Vládcem úplnku je Mars, který je v beranu retrográdny a v zářijevém videu jsme hovorili o tom, že je to velice frustrující kombinace. I když nenutné, retrográdny Mars může zastavit nějaké útoky, a může přinést některým lidem i hluboké pochopení sebe sama. Takže teď, když je Mars retrogradný, že je v beranu, na světě doopravdy existuje spousta konfliktů, které jsou jako sopka a mohou snadno vybuchnout, zvlášť pokud si to někdo přeje. Můžu si zastavit samozřejmě. V Americe se události odehrávají takovým způsobem, že všechno vypadá jako, že vede k občanské válce. Vypadá, že to je nezastavitelný proces. Jako možno i nějaký jiný konflikty ve světě. To je mi líto, že tohle říkám. V žádném případě to není předpověď nějaké války. Ale veliké konflikty jsou možné, něco se už i děje. Bylo by dobře, když bychom to překonali, protože já myslím, že svět má dost válek.
Prosím vás, úplnek se vyskytuje na 9. stupni Berana na stalici, která se jmenuje Algenib a která je v souhvězdí Pegasus, přesně je na krídle letajícího koně Pegasuse, známého z mytologii, že jo? Řekli jsme, že je vládcem tohoto úplnku ohnivý Mars, což nás vede k mytu o Bellerofontesovi. Nevím, jak je to česky. Bellerofontes je podle mě symbol měsíce říjnu. Je to ohnivý hrdina, který letí na okrydleném koni Pegasovi, neomezený, mladý a neuvěřitelně atraktivní, zabije ze vzduchu chimeru, což je hrozná obluda, a dělá mnoha hrdinství, ale končí tragicky, protože neví, kde jsou jeho hranice. Zejména umírá, protože si drze dopustil letět mezi bohy, což mu bohové nedovolili. V mytickém tarotu je zastupen kartou Rytír ohně. V křesťanství je známý jaký svatý Georg. Jde tedy o známý archetyp, který se jeví v různých kulturách světa a zřejmě se vyskytuje, když je nutné zničit nějaké velké zlo, třeba neobvyklým způsobem. A jsou tam různý verze, že jo, jak by to teď všechno mohlo být. Ty různé kultury to různě popisují. Třeba ve starověké literatuře mytus o Bellerofontesovi popsal velký tragéd Euripides, ale tohle dílo se nezachovalo v plnému rozsahu. Jo, máme jiný verze a samozřejmě každá ta jiná kultura, tarot a jiný to popisují trošku jinak, ale víceméně všechny se shodují kolem toho základného příběhu, jak jsem ho popsala já teď. Takže co si z toho můžeme vzít? Ve všem, v čem jednáme, jako jednotlivci a jako kolektiv, můžeme nasledovat svůj vnitřní oheň, máme právo bojovat a pravděpodobně porazíme nějaké velké zlo. Nenože máme právo, ale jsme vedeni k tomu bojovat dokonce. To zlo, které bychom měli porazit, může být v nás samotných a může být mimo nás, ale je třeba dávat pozor, abychom to nepřehnali. Je naivní věřit, že je možné všechno, co si přejeme, co si představíme a tohle se mnohým ukáže, bez ohledu na to, na jaké straně jsou v těchto bouřlivých dobách. Takže učíme, že existují meze. Dále přitahuje pozornost, že je úplně k Beranu ve spojení s Chironem. Chiron je v astrologii archetyp zraněného léčitele, je to asteroid. A podle mytologii Chiron dokáže uzdravit každého, kromě sebe. V říjnu téma léčení bude velice zdůrazněna, ale zároveň se blíží i ke konci svému. Ta téma se postupně vyčerpá. Efekt jednoho úplňku trvá půl roku. Takže buď v říjnu se to může už i vyčerpat, nebo do půl roku, pokud tomu dovolíme takhle, aby se přirozeně ta energie vyvíjela. Takže uvidíme. Téma léčení nějakým způsobem může být uzavřena i teď, pokud ne za půl roku. Víte, na co myslím. Nebudete mi dále věřit, kdo v nativnímu horoskopu má měsíc kolem toho 9. stupni Berana, kde teď bude úplněk. Takže ptáme se, kdo je schovaný za měsícem. To není nikdo jiný než samotný Bill Gates. Nerada zmiňuji jména ve svých videích, ale tež je to relevantní pro všechny, tak to musím. Tento odborník a skvělý filantrop, připomínám dále, prosím, že když v dnešní době řekneme odborník, znamená, že odborníkem není, a když řekneme filantrop, znamená, že lidi nemá rád, a o tom světě s hůru nohama se mluvila ve videu Mrtví králové a těhotné staženy.
A samozrejme som si naplno viedoma, že pro mnohé je tohle velice nepříjemné, když to slyší a že se mnou nesouhlasí, ale co môžu dělat, každý má svoje právo a vlastný komentár na současnou situaci. Takže skvělého filantropa Indie požádala, aby se svou společností, se svojí firmou opustil její prostor, poté co byl obviněn mimo jiné za paralizování 490 tisíc dětí nad očekávanou mírou. Nevíme, která byla míra očekávaná, takže třeba 10 tisíc, takže i tyhle byly paralizovaní a ještě nad to těch 490 tisíc. Bylo to v letech 2000 až 2017. To sú nejaké údaje, ktoré som ja našla. A iní zemne sveta dotyčného gentlemana obvinili a vykázali. A čísla, ktoré uvádej, sú katastrofická. Ale ten filantrop je stále hlavní hviezdou na svetové scéne a říká sa, že to je teď ešte pořád tým nejväčším ochrancem lidského zdraví. Konec koncu čísla vůbec nejsou důležitá. Stačilo by, aby jedno dítě na světě bylo naschval paralizováno, aby ten obraz byl nekonečně smutný a bolestivý. Jedno dítě stačí. No, když někdo ve vlastnímu horoskopu má spojení svého měsíce se hvězdou Algenibem, jako dotyčný filantrop, není to úplně nejlepší kombinace, protože to může přinést hanbu, zvratu skandálem, persekuci, nebo může být nucen uprchnout. Takhle o tom, takhle interpretuje tuhle konstelaci Vivian Robson, matematika astrolog ze začátku minulého století, která je velká autorita pro fixní hvězdy. Když má někdo slunce nebo jinou planetu v konjunkci s Algenibem, tak je to jednodušší, ale měsíc tam může být problematický. Možná by se v tomto období měl pan filantrop teď pospíšit, má maximálně půl roku na to, aby vylečil svět vlastními prostředky, protože jinak mu hrozí chamba a pronásledování. Uvidíme, třeba se něco dobrého objeví ještě v říjnu. Pokud ne v říjnu, tak by to mohlo být, říkám, dalších půl roku. Pokud je vůbec ještě možné v dnešním světě, aby se objevovaly věci, které jsou pravdivé, řekla bych. Říkali jsme, že říjen má dva úplnky. Druhý je 31. října, kdy už bude slunce ve štíru. Takže luna v bíku, slunce ve štíru, to je ta opozice, že on 31. října. V některých částech světa je to den irrelevantní, ale v Americe a některých dalších zemích je oslavován jako den mrtvých. Málo kdy se ale stane, že zrovna v ten den je úplněk, obvykle se to děje jedno za 18 nebo 19 let. A je to zároveň druhý úplněk v říjnu, jak mu říkají v angličtině Blue Moon, modrý měsíc by to bylo. A tady ta symbolika je samozřejmě velice zajímavá, pokud už hledáme symboly. Konec října může být trošku horor, třeba že ne. Přesto všechno, co se děje, slunce je v říjnu ve váhách a bude spousta pokusů o nastolení rovnováhy mezi dvěma stranami ve všech oblastech života. Bohužel vládce slunce je planeta Venuše, která je ve slabé pozici, ona je v paně, a až od 29. října, jen poslední tři dny v měsíci, bude Venuše v plné síle ve svém znamení a uvidíme, co udělá. Konkrétně v říjnu existuje mnoho obtížných aspektů. Například 9. října vytvoří retrogradní Mars kvadrat na planetu Pluto, což je náročný aspekt, který astrologie interpretuje jako provokace násilí. Dále je 13. slunce v opozici vůči Marsu, což může přinést spouru nebo nějaký boj, který ale může být i dobrý, protože záleží na tom, kdo se spouří, že jo? Třeba pozitivní síly.
15. Slunce má kvadrat na Pluta a potom 18. na Saturna, což môže znamenať, že nejaký vládce nebo nejaký vúdce je ohrožený nebo niečo podobného. A tak dále. Težký tranzituje hodne, ale na konci mesiace začína Venuše dielať dobré aspekty. Od 19. do 24. vytváži trigóny na všechny dôležité planety v kozorohu. Menovite na Jupitera, Pluta a Saturna. O nich mluvíme pořád, že jo? A je to dobré obdobie k nastoleniu otázek lidských práv a zahájení soudných sporov. Inak ve svete je hodne soudných sporov, o ktorých sa možno zverejne nemluví, ale toho je spousta. Takže, riadenie mesiac vah a nutí nás, abychom přemýšleli o právu a lidských právech. Váhy sú známym právnikem, sú i advokáty často, stejne ako kozorozy. Jedným ze symbolu tohoto aspektu vah je bohyne Pallas Athéna. Objevuje sa tam, kde je nutné uvažovať logicky a nestranne. Letošní říjen je však příliš horký a Athéna s tým vypadá nemá téměř nic společného. Ale podle mýtusu, o ktorém sme mluvili, což je mýtus o Bellerofontesovi, Athéna je práve dôležitá, pretože podľa niektorých vyprávieču, ona byla tá, kto pomohol hrdinovi Bellerofontesovi osedlať Pegaze. A to tak, že mu zrovna ona dala magické zlaté oteže, ke ktorým skroutil konie. Možno by ho my teď mohli počítať s pomoci nejakého podobného typu. Třeba teď podobná energie se objeví, což by znamenalo, že moudrí lidé z pozadí dělají nejaké významné kroky, ktoré ostatným umožňují dělat veľké skoutky a poraziť zlo. Podívejme sa, prosím vás, ešte na kontrasty tohoto října. Žína je často mesiac kontrastov, ale teď sú to extrémne kontrasty. A budú během žína zretelnejší než na začátku teď, když to ja nahrávam. Takže na svete probíhají veľké demonstrace, a to čím dál tým více, protože lidé si pomalu uvědomují, že jejich základní lidská práva jsou ohrožena pod zamínkou, že jsou ohroženy určitou nemocí. Jak víme, je spousta nemocí ve světě, velice nebezpečných. Pravda, vidíte. A o nich se nemluví. Nezastavuje se kvůli ním svět. Takže svět se více dělí na dva tábory, jak je to v Americe, tam je to nejsilnější. A tyto dva tábory jsou stále více a více v konfliktu, což může být velice nebezpečné a bylo by velice dobře, když bychom to mohli překonat. Protože to je něco, co chce přemýšlení a dá se překonat. Někteří se bojí, to sú tí kontrasty ženo, že jo? A iní chápu, že jde o podvod a vykorišťovanie situácie. Niektorí sledujú oficiálne správy a vierí v čísla, iní nevierí a prozrazujú, jak sa k dotyčným číslom dochází. Niektorí souhlasí se vším, co přijde ako na řízení, iní protestujú proti tomu. Môžeme pokračovať i dále. Napríklad, pro mnohé je dneska úplne pořádku, že deti ve školách mají masky a že v niektorých častech sveta sú deti svázaní provazy, aby si udržovali odstup. A iným to prípada strašidelne, zvláště když to srovnají s plnými kavárnami, kde lidé sedí a pí, aniž by im byla svázaná pusa. Nejsú taky ani vázaný provazem. Niektorí považujú túto situáciu za válku proti lidstvu, vedenou netradičnými prostředky, zatímco iní vierí, že jde o boj o zdraví lidstva.
Niektorí interpretujú slova zmieneného Billa Gatesa, když hovorí o depopulácii lidstva. Přesný preklad do češtiny by byl vylidňovaní lidstva. Vylidňovaní. Takže niektorí to tlumočí, že to znamená prosazovať sníženie počtu lidí v zemi, na zemi. A iní říkají, že depopulace, teda vylidňování, ve skutečnosti znamená péče o lidské zdraví. Dále, prosím vás, když bychom šli do kontrastu, stále více a více lidí vrácí občanské průkazy a chce žít v komunitách mimo systém. Zatímco iní si myslí, že se systémem všechno pořádko, že ty první jsou blázniví a tak dále a tak dále. Není to obvykle tak, že tak veľký sú kontrasty, ako tež, víte. Lidé sú pomatení a obracejí sa proti sobie, což je tragické a smutné. Ve videu Mŕtvi králové a tehotné staženy sa mluvila o tom, že je doba, v ktorej žijeme, groteskná, pretože starý svet mizí a nový sa práve rodí a lidé neví, kde patrí. Systém, ktorým žijeme, sa mieni, a to prirodzené samo o sobě, protože se mění vibrace planety, na které žijeme. Objevuje se nový archetyp a my vstupujeme do nové éry. A je to jedno, jestli to někdo chce nebo ne. Nic nebude stejné jako dříve. Žádné školy, žádná medicína, bude jiný vztah k penězům, k duchovnímu životu, k chápaní vesmíru, fyzika bude nová a tak dále, mnohé vědy a podobně. Proto je zásadní teď, aby svět byl veden lidskými a duchovními silami, řekneme. Protože všechno může snadno sklouznout na druhou stranu. A já jsem o tom nejvíc možná mluvila ve videu technokracie, i když mluvím i v jiných videích, ale koukněte se na video technokracie, co všechno může být, aby byla uspokojena stejná symbolika. Takže není třeba dneska vůbec obtěžovat děti ve školách s jakýmkoliv omezením a vytvářet trauma na celý život, protože starý školní systém mizí a teď nezáleží na tom, zda někdo do školy chodí nebo ne. Děti je možné učit i doma nebo v komuně, jak to bude více a více dále ve světě. Jediné, co máme teď dělat, to je snažit se projít skrze tohle období s co nejmín traumatu. Mimochodem, o tom jsem já detailně mluvila v přednášce, která je v nabídce na stránkách symbolického myšlení. To jsou ty přednášky, které prodávám, jsou videolekce. Poslední se jmenuje Jaký je rozdíl mezi včelkou a letadlem? A tam mluvím zvlášť detailně o změně paradigmatu, o tom novém systému, který bude strukturální a zcela jiný než ten dosavadní. Budoucnost teda přichází, je ve skutečnosti návratem do dávné minulosti a do hodnot, na které jsme zapomněli a které pro nás budou velice užitečné pro příštích 100, 200 až 300 let. Ta přednáška vám třeba umožní vidět, že to, co se teď s námi děje, není nějaký chaos bez smyslu, ale že to má svůj smysl a že je velice důležité být na straně pozitivních sil a nesklouznout zbytečně do propasty, které je taky blízko. Dovolte mi ještě jenom dodat o aspektech. V říjnu od 3. do 14. října se uskuteční třetí a poslední sextil Jupitera a Neptunu. První byl v únoru, druhý v červenci a třetí v říjnu tohoto roku. Tento důležitý aspekt, který symbolizuje spásu, dává naději a slibuje realizaci nejodvážnějších plánů a myšlenek. Tento aspekt pomáhá lidem, kteří mají víru, kteří mají pozitivní vize a ideály, za které jsou se třeba připraveni i obětovat. Na mundaní úrovni to je velice důležitý aspekt, protože hovorí o tom, že nás Bůh nebo vesmír chrání, jestli chcete, to můžete chápat, a že moudrost a milosrdenství máme na dosah ruky, stačí jen je oslovit a přijmout, podat ruku, můžeme říci.
No a teď na samotnému konci videa prosím vás si říct něco krátce o každému znamení zodiaku. Váhy budú v říjnu v zajímavé situácii. Novoluní signalizuje skvelý nový začátek, zvlášť v partnerském živote. A mnoho váh je na to pripraveno. I když je ten samotný říjen bourlivej a ten Mars v partnerském živote dělá nejakú zmienu, ktorá môže byť i bourlivá, práve to i vede váhy k novému chápaní partnerského života. Tento mesiac taky umožní Beranom dokončiť nejakú práci a zistiť, jaká je jej pozícia na budoucnosť, že jen bude dôležité, aby si ujasnili svoju budúci cestu. Pro Kozoroha a Kráby, pretože sú kardinálni znamení, žien je taky veľmi dôležitý, tento mesiac im umožní uvidieť zmieny, ktorým prošli, ne v predchozích mesiacoch, ale v predchozích rocích. A ujasním jej pozície, také podobné to mají trošku ako Berany, a umožním vidieť svoju budoucnosť. Takže teď sa doopravdy Kozoroh a Kráb otáči k budoucnu. Pany a ryby mají sklon sa v říjnu zamilovať, probúzi sa v nich nová nádeje, vidí sebe a svoj život lépe než v predchozích mesiacoch, víte? Vidí svet takhle trošku rúžové. Pro ně je důležité i jak váha, tak i ten sextil Jupitera Neptunu, takže hezky je tohle. Blíženci a střelci hledají svoje místo ve společnosti, které žijí, nebo mezi svoji přátelé. Tam hledají tu novou pozici, hlavně v té oblasti života. Třeba, aby se to stalo, aby tu oblast zlepšili, je důležité trošku i rozšířit vlastní vědomí, chápat sebe v tomhle životě trošku jinak, trošku si rozšířit možnosti. Byk a štír potlačují mnoho otázek, mají různé tajemství. Spousta jejich tajemství, to je jako zvykem, oni mají často tajemství a moc nemluví, ale teď některá z těch tajemství přirozeně nějak vyplují na povrch. A štíry a byci musí uznat sobě nebo jiným, jak to s nimi teď je. Lví a vodnáři mají príležitosť premýšľať o tom, zda možno potrebujú nejaký nový marketing, zase nieco nového chtiej naučiť, možno psát, možno žádať o nové projekty, nebo hľadať spôsob, jak prospieť ostatným. Takže to je teď úplne všechno, co som vám chtěla říci. Na stránkach symbolického myšlení uvidíte, že nabízím i astrologický kurz pro začátečníky, to je online kurz. Tam je hodně seminárov a kurzu Feng Shui, horoskopy pro každé znamení na rok 2020, nebo na tranzit Saturnu ve Vodnáři, to je taky tam. A ještě dneska nebo zítra bude úplně nová přednáška, jmenuje se Zatmění a tranzit lunárních úzlů na ose blíženec střelec, a to pro každé znamení zodiaku. Takže tohle si můžete koupit, jestli máte o to zájem. Je to, říkám, nová videolekce, to je jedna a tam je každé znamení zodiaku. Já jsem už o tom trošku mluvila v červnovém videu, bylo první zatmění ve střelci, a na konci roku 2020 budú ďalší zatmení ve strelci a v blížencích. A všechny my už cítime, že sa naše energie posúva k iným tématom. Že sa zdálujeme od toho, co sme rešili v predchozích letech. Jestli chcete osobní konzultácie, tak tam uvidíte, co všechno je v nabídce. A to je v podstate to. Jestli sa vám video líbilo, tak lajkujte, pošlete dále, nebo sa prihláste k odberu mého kanálu. Ja vám moc krát za tohle ďakujem. Zdravím vás a do ďalšieho poslechu vám přeji, aby ste voľne létali, ako by ste vy sami byli ten odvážny hrdina na ohnivému koni.